Musím obdivovat, jak je ochotný makat. Obdivovat je admire, jenom bacha, ať to nepletete s tím admit. To podobné slovíčka. Jo, admit, jako to si pletete, že jo. Admit je připustit, admire, obdivovat. Teď jsme si to posichrovali. Tady to musím. Have to je úplně v pohodě. A oni mají ještě jedno takové srandovní spojení, které, když třeba řeknete, pane, omylem jsem zaslechl vaší konverzaci a chtěl jsem se zeptat. Jakože overhear je zaslechnout. A když řeknete, já jsem nechtěl, ale zaslechl jsem, co jste říkal, tak oni tam použijí I couldn't help overhearing. A to je takové slušné I couldn't help overhearing what you said. Je nechtě jsem zaslechl, co jste říkal, jako nemohl jsem si pomoct. A tady v tomto případě to musím, má vlastně podobný význam. Takže musím obdivovat, byste mohli říct I can't, jako je v přítomném čase, I can't help admiring. Jo, a tím vlastně říkáte, jako, že si nemůžete pomoct. Že prostě musím obdivovat. A to, jak je ochotný makat, his work ethic. Nejlepší způsob, his work ethic, přesně tak. Kdybyste chtěli o někom říct, že je hrozný dříč, tak můžete říct jednoduše, he is a hard worker. Jo, to je hrozně časté spojení. He's a hard worker. He works really hard. A nebo to můžete obejít tady tím work ethic. He has a really good work ethic. Takže celá tahle věta byla I can't help admiring his work ethic. Podle toho, jak zareaguje, se ukáže, jestli. Podle toho, jak depending on. To je ano. A už si to spojte s tím ing, s tím, že tam předtím není it. Že to je opravdu jenom spojka. Prostě depending on je podle toho jak, podle toho co, podle toho kdo. Takže depending on how he zareaguje. Response je ještě lepší. Response je tady lepší než reacts. So depending on his response, anebo how he responds, we will see if něco. Na to se má odpovídat popravdě. Když půjdeme od konce, popravdě bude truthfully. Blbé slovíčko, dlouhé, truthfully je prostě popravdě. Na to se má odpovídat. Supposed tam bude, rozhodně. A co to se má odpovídat? Jedna možnost. Trpným rodem by to bylo pěkné. Tady bych přemýšlím. Tady to answer je lepší než reply. Trpný rod je jedna možnost. Is it supposed to be answered? Určitě. A nebo tam dáte, což jste tady i použili, když jste to překládali, když jsem vás poslouchal. You. Jako zástupné you, které vlastně zastupuje člověka. To je to jágrovo you, kterým furt jako, když mluví, to dělá až těžko. A místo to se dělá těžko. Tam prostě používá to americké you, které vlastně znamená člověk. Jo, to jak je v němčině man a v jiných jazycích mají tohle slovíčko, které zastupuje jako člověka, tak v angličtina používá you, hovorová. Takže třeba that's not how you do it. Je tak se to nedělá. Jo, to you je tam zástupné. Takže tady byste řekli are you supposed to? Are you supposed to answer that truthfully? To je ano. Popiš mě chování nějakého bezdomovce. Začátek. Popiš mě, describe to me. Tam to tu je důležité, protože bez něho by to mělo význam popiš mě jako osobu, jako člověka. Takže describe to me. Pozor na bezdomovce, ono se to aplikuje i na jiné přídavné jména, ale homeless je přídavné jméno, které se normálně používá. Když řeknete he is homeless right now, tak to je v pořádku. A když chcete říct bezdomovec jako člověk, tak musíte říct a homeless person. Jo, a homeless person. A bezdomovci homeless people. Jo, množné číslo od person je people. Pozor na to. Takže homeless people, a homeless person. A tady to poskládáte pomocí přivlastňovacího s a řeknete describe to me nějakého bezdomovce chování. A homeless person's behavior. Right? So describe to me a homeless person's behavior. Těžko by se vám tady hledalo bydlení. Když půjdeme zase od konce. Bydlení. To už je moc konkrétní. Room je fakt místnost. Nebo pokoj. A place to live. A place to live. A to je dobré jako slovíčko. Takže I'm looking for a place to live. Je hledám si bydlení.
A je to lepší, že pak nemusíte dumat, jestli je to home, house, flat, apartment a tady tyhle slovíčka. A place to live je bydlení. A jinak použijete co? Když chcete říct, bude se to konat u mě doma. Aha, to over by bylo třeba, když pozvete někoho, tak tam bude ještě to over. A to tam může být, to tomu přidáš šťávu. A to samotné u mě? At my place. To je ono, u mě doma je at my place. Pojďme ke mně domů, let's come to my